ten szampon, komasz te wespresz, ti można tiszenici wlasi a ti o tom ani ne wisz, ten lesk ze reklami, ta piena, ta wunie, ktera tie preswieczu, że utracisz sprawnie, to wszystko że chemicka iluzje. Pod tu krasnu pienu se skriwai sulfati, które ti wysushui po koszkuch lawi, silikoni, kodusi wlasowe wlakno, parabeni, które se wtiel szowai jako żeńskie hormoni, a konserwanti, które Evropska Unii zakazuje w dzieckie kosmetis, ale klidnie że nie kawtetwe lawi. Strawil szem tidni rozborem slożeni neprodawanie chic szamponu, w czeskich drożeriich, w DM, w Rossmanu, w Tetier. To, kosze som naszel, tie donuti vi odi polovinu kupelni, jeszcze dnes večer. W tomhle videu, ti ukážu 7 szamponu, kterým se musíš vinu, i kdyby ti je doporučovala kamarádka Trisetle. A zůstan do kons, protože ti prozradím 2 značky, které poktivě fungují, mají transparentní složení, a tvoj peníz i tvoj vlazi, si že opravdu zaslouží. 7 místo. Head and Shoulders. Modra lahev, kterou znáš ze reklam, ko běželi před každým večerničkem. Slogan, že lupi zmizí už po prvním umytí. Logo, kterému přidůvěřuje každý dermatolog. Ale toč tu lahev, a přečti si složení. Hned po vode tam najdeš sodium lauret sulfat. Hned vedle něj sodium lauryl sulfat. To sú titež tenzidy, jaké se v autoservisu používají na odmašťování motoru. Stejná chemii, žine balení. Tvoje pokožka hlaví si toho ale všimne. Til 2 tenzidy, zedni, stronu, okranu, verestevu, mazu. Pokožka se brání jediným způsobem, který umí. Začne mazu produkovat ještě víc. Vlasy se ti tím padem mastíry kleží a ti ten šampon používáš častěji. To není chyba, to je obchodní model. El skutečný průšvih, Head and Shoulders, se skrývá v účinný lac proti lupum. Zinek Pirition, zkratku ZPT. Evropská agentura pro chemické látky ho v roce 2018 klasifikovala jako CMR látku kategorii 1B. Tedy podezřelu ze poškození plodnosti a vyvíjejí si o se plodu. A od 1. března 2022 zo Evropská komis nařízením číslo 2020 et un lomeno 1902 zařadila mezi zakazané složky kosmetiky. 60 let se tu látku v Česku, v Německu, v celé Evropě umývali miliony lav. A teprve potom regulator řekl, že to vlastně možná není v pořádku. Procter & Gamble musel celou řadu preformulowa, a ZPT naradit za pyroktonolamin. Ale lawy z původním složením stali na regalech v Tetier i v Rossmanu ještě dlouho po zakazu, dokud se nevyprodali. Nali si Head and Shoulders na dlaň. Cítíš tu jistu pienu, kovilez i zmalé kapky. To není známka kvality. To je sl, který ti obírá o přirozenu ochranu kůž. Vůně, která ti připomíná čistotu, že směs syntetických parfumů, většinu na evropském seznamu nejčastějších kontaktních alergenů. A pro maminky, které kodí, že tu ještě jedno varování. Pokožka hlaví, že jedna ze nejprostupnějších častí celého těla. Kosina na našiš prochází krevním objem dál. Tvoje miminko dostává v mles přesně ten koktejl, kterým se sami umýváš. Napiš do komentář, jestli máš Head and Shoulders ve spríš pravě teď. Ať vidím, kolik z nás se tomu vystavíš. A drž se, protože další lahev je legenda, kterou kupují celé generas českých žen. 6. místo. Pantene Prové. Różowo-zlata lahev. Slib zázračný, regeneras. Reklamy es vlazi, které se lesknou jako ze časopisu. Eslo, že vlazi budou silnější už po prvním umytí. Slib zní krásně. Realita je žind. Pantene patří mezi šampony s nejvyšším obsahem silikonu, jaké na českém trhu najdeš. Otoč lahev a lodej slova končí si na kon. Dimetikon, cyklopentaziloxan, amodimetikon. Tal skupina syntetických polymerů obalí vlasové vlakno neviditelným plastovým filmem. Ten film po prvním umytí opravdu udělá vlasy latké, lesklé, snadno rozčesavatelné. Ale to není regeneras, to je kamufláž. Pod tu silikonovou slupku tvoje vlasové vlakno postupně dusí. Žádný kondicionér, žádná maska, žádný přírodní olej se nedostan dovnitř. Vlasy zůstávají suše, lamavé, poškozené. A ty si toho nevšimneš, dokud silikonová vrstva po měsících nezačne odpadávat. Teprve potom uvidíš, jak zničené vlasy ve skutečnosti máš. Profesjonální kadernis v Brně i v Praze už roky mluví o silikonovém šoku. Klientky, které celý život používali Pantene, přijdou na přírodní šampon, vlasy začnou vypadávat a panika je obrovská. Vlasy ale nepadají kvůli novému šamponu, padají proto, že pod silikonem byli mrtvé, že nám o tom nikdo nevěděl. Pantene navíc obsahuje SLS, ve starších variantách parabení a syntetické parfemy wtalati. Otevři lahev a ucítíš tu sladkou vůni, ko připomíná žvíkačku, to, že smě aromatických molekul, které dermatologové uvádějí mezi nejčastějšími spouštěči kontaktní dermatitidy pokožky hlaví,
Pokoszka swiedi, szupinati se, Vlasowi korzinek je wzanietu. A ty si myślisz, że masz lupi, tak kupisz dalszy chemicki szampon. Zaczarowani kruk, który niech doplati. Ti. Progeni w menopause przydawa panten jeszcze jedno ryzyko. Parabeni napodobuje estrogen. W období, gdy so hormonalni równowaga przyrodzenie rozkolisawa, że dalszy zdroj pseudo-hormonu to upilnie posledni, ko cielo potrebu. Studii publikowane w evropskich dermatologikich czasopisach upozorniují na souvislost mezi dlouhodobou expozicji parabenum a hormonalnie zawislimi potížemi. Pantene w Czesku stoi kolem 130 aż 180 korin. Reklamat i slibuj luxus za rozumnu senu. W skuteczności platisz za marketing, no za wlasi. Odnotna slożka w telawi je woda. Te je tam totiž nevis. Hit subscribe, a ti ne tecz další poatka oblečena do różowo slatelaw. Pate misto. Garnie frukti. Zelena laew, która ti prodawa przedstawu, że kupujesz owoc, ne chemii. Obrazki ściawnatich citrusu. Kapki wody na lawi. Slib sili przyrody. Jenże to są jen obrazki. Ko je w lawi, że upilnie žini przybie. Garnier fructis używa sodium lauret sulfat jako chławny tenzid. Sodium lauryl sulfat w niektórych wariantach. Til tenzidi podle dermatologikich testu publikowanych i w Czesku drażdi pokoszku chlawi przybliżnie u jednoho ze 4 używatelů, czwartina lidí, který, si tu laew kupi, pokud si po szamponu niegdy sitil swiedzeni, štipani, nebo si miel na rameni bielawe szupinki, że wielka szans, że to nie byli skuteczne lupi. Bila tu chemiki wyvolana dermatitida pokoszki a lawi. Garnier obsahuj metylizotiazolinon. Ten le konserwant oznaczył Evropski Wiedecki Wybór pro spotrebitelską bezpieczność za jeden z najsilniejszych kontaktnych alergenów moderni kosmetyki. EU, muzela, koncentras, W, pozlednik, letek, niekolikrát snieży, a w niektórych kategoriach produktów, że opóźiti upilnie zakazat. A ti omasz, vespresz. Laew, sonawik, szlubi napisi, typu, 96% 6% przyrodniego powodu. Kotwal znamna, woda że przyrodniego powodu, sól, że przyrodniego powodu, cukr, że przyrodniego powodu. Ta čísla nerikají vůbec nik o tom, kolik účinných pečujících látek produkt obsahují. Klasický greenwashing. Slibují přírodu, ve skutečnosti dostáváš petrochemii, ve s čím balení, otevři laev. Cítíš tu silnou ovocnou vůni, to není ananas ani citron, to jsou syntetické aromatické molekuly složené v laboratorii. W talati, které tam podle deklaras nezu, ale podle nezávislých analýz se ve parfemech, velmi často skrývají pod obecným pojmem parfum. W talatiž sú hormonalni disruptory. Protihotné ženy predstavují riziko narušení vývoj plodu, zejména u šlapsu, kde mohou ovlivniť vývoj reprodukčných orgánů. Pro děti, které máš ve vanie každý druhý den, se objevují studie spojující v talati s rozvojem astmatu a alergií. Pro seniory se zhoršenou funkcí žater, že každá další chemikali zatěží navíc. Ko dostaneš zpátky, když si laev kupíš za 89 korun VDM. Lewne suroviny, drau reklamu, faleš nepribie o owoci, twoje wlasy si zasłuży víc, a pokud si myslíš, že draje že automatiki lepší, další laev tiezo milu vived. Czwarte misto. L'Oréal Elsev. Draje baleni, které ve Rosmanu, klidnie atakuj 200 korin. Reklamas francuskimi rekimi wjezdami. Slib paryżskie pecz. Zlati design, který ma signalizowa luxus. Realita że upilnie žina. Zlato na obalu nie zaplatisz zlatem wyslożeni. L'Oréal LCV obsahuj steżni zakladni chemiki cocktail jako lewny supermarketowe szamponi. Woda, SLES, kokamidopropylbutin, sól prozausztieni, syntetiskie parfemi, w niektórych starszych wariantach parabeni, chromada silikonu, rozdíl mezi LCV a szamponem za 50 korun ze stejného regalu że primarnie w reklamie, nie w chemie. To, koti L'Oréal w reklamie nigdy nie ukaże, że seznam cudnych sporu, które firma wedla po celém świecie. W ROS 2018, Chelil, L'Oréal, Romadnim, Jalobam, kvůli některým narovnavacím přípravkům, kde nezávislé laboratorní testy spojili produkty s vážnými zdravotními problémy. Šlo o žinu produktovou radu než Elsev, ale vypovídá to o firemním přístupu k bezpečnosti, transparentnosti a komunikaci se spotřebiteli. V určitých případech musela firma stanut produkty z tru po zasahu regulatoru. České regali ale zůstávali plné. Laev Elsev cítí intenzivní luxusní vůni, která se na vlasek droží i odini po umytí. To není přírodní silis. To je směs fixativu, často včetně syntetického pižma. To pižmo, je persistentní. V organismu se nerozklada. Hromady se ve tukových tkaních. Studii evropských zdravotnických ústavů detekovali syntetické pižmo v mateřském mles, v krvi z pupečníku,
A w podkożnim tuku, zdrawisz darkiń. Progeni planuicie otinstwi, je to ważny argument. Pro starsi zakaznis nemeń, protoże tukowe tkań, sous réservoirem bluodobeo ukladani. A ted sito spočite. Laev elsev, za 200 korun. Spotrebujesz zi za miesik. Toje 2400 korun rocznie za jeden szampon, za 224 tisik. A selu tu dobus i nahlavu lijet chemiki cocktail, który se nie liši od szamponu za tretinu ceni. Drae nie znamna čiste. Drae znamna, że firma ma wik penies na telewizji reklamu. Et subscribe, ad nigdy ne platisz 200 za chemii zapadsa. Trzeci misto. Schwarzkopf Schauma. Żluta laev, którą najdesz w każdej czeskiej drogerii pod 80 korun. Slibuże silu pro selu rodzinu. Reklama sili na tatu, mamu, dzieci, jeden szampon pro wszekni. A w tą, że pewni problem. Pokożka hlawi ditiet, neni stejna jako pokożka hlawi dospieleo. Że tanci, prostupniejsi, citliwiejsi. Ko dospieli UNSB podrażdzieni, dzieckie pokoż se ubliži. Schauma obsahuje sles, a kombinacji syntetickich parfumów, którą by żadni pediatricki dermatolog ditieti nie doporučil. Otevri laev a usitiš sladku bonbonovu vuni. Ta wunie, że nawrożena tak, aby ži dzieci milowali. Aby si nie stieżowali, gdyż rodzice wywanie miji. Alta wunie smies aromatickich molekul, zniksz niektóre patry mezi 26 alergenów, które musi być w Europejskiej Unii powinnie deklarowani na obalu, pokud koncentras prekroczy stanowieni limit. Schauma w wiecinie przypadu, skowawa pod obecnym pojmem parfum. Zakone że to, etykie nie przylisz. Niektóre warianty Schauma obsahují fenoxetanol, konserwant, u którego Europejski wiedeki wibor pro spotrebitelsku bezpieczność, doporučil omezi koncentras w przyprawcik pro dzieci pod 3 roki. V dospiele kosmetis je povolant, al rodini szampon pro selu rodinu, je w praxi i pro pietilete ditie. Schauma to owszem prodawadal. Pro tatinki, je tu jini aczek. Schauma vi suszuje wusi. Pokud ji puživaš na sole tielo nebo seti dostan do wuzu, brzi usitiš krabawu suszost. To je SLS, który odstranil mazowu werstwu. Pokożka zacznie swiedzi, ty si myślisz, że masz suszu kuzi, kupisz dalszy produkt. Zaczarowani kru, który spustil jeden lewni szampon. A pro maminki satopiko kuzi u dzieci, że Schauma noczni mura. Cześci pediatri, opakowanie warui przed poużywaniem bieżnik drogeriowi szamponu u dzieci z egzemem. SLS, parfumi a konserwantimołu, spusti atopike weze planuti, które trwa tidni. Nawszczewa u dermatologa w Czesku, obvykle razena pożistiownu, ale leki a specjalnie emoliencja tiemołu sta 1000 korun. Ušetriš na szamponu 50, zaplatiš 5 na leczbie. Drugie misto, Timotej. Ta znaczka ma obal, który bi oklamal i opatroneo zakaznika. Zelena barwa, obrazki bajlinek, słowo przyrodni w każdej reklamie, slip żemne pesze z roślinami ekstrakti. VDM a rozmanu kolem stowki. Wypada jako ekologika volba. Neni. Otocz laev après czci slogeni. Wnet po wodzie nasledu sodium lauret sulfat, pak sodium lauryl sulfat, pak kokamid mea, pak silikoni. Herzmankowi ekstrakt, nebo ekstrakt ze lipoveo kwietu, którym se reklama rdie oani, że aż niegdy dol na seznamu, gdy już obsa pod 1%. Tedy temier z homeopatiskie mnożstwi. To, czego że w lawi oprawdu odnie, że presnie to, ko Timotej twarzy, że tam neni. Klasicki greenwashing w uczebnikowym prawdeni. Marketing prodawa obraz czystoti, wiroba sip dovnitr ti najlewniejsi syntetyckie tanzidi a konserwanti. Kokamid MEA, który że w Timotej bieżną slożku, zaradila mezinárodní agentura pro výskum rakoviny IARC, mezi možné karcinogény pro člověka. Není to teorii z internetu. Je to oficiální, klasifikas mezinárodní zdravotnické institut. Kokamid MEA může za určitých podmínek obsahovat nitrosaminy, które sú prokazatelnie karcinogény. Otevři Timotej a usitiš jemnu bilinu vuni. Ta wunie, że w drtiwej wiecinie syntetycka. Prawie esencjalny olej z zmanku stoi 100 korun za par mililitrów. W szamponu za stowku realnie nie musi być wucziny koncentracji. Kotam że laboratornie przyprawiona molekula napodobuje si wuni erzmanku. Progeni se wlasi poszkodzonymi barwnymi, że Timotej leczka. Marketing TVRD, że żemni. Slożeni TVRD, opak. Pomniesi si prawidelnego pużywani barwawi bliedne, wlasi se zaczną lamat. Ti si myślisz, że problem w barwie. Problem, że w szamponu. První misto, Sios. Czerna laev, z napisem profesjonalni quality. Slogan, że masz wirus saloni peci za drogeriowu senu. Reklama pełna modelek z dokonalimi wlazi. Sena, kolem 130 korun, veros manu, vetetie, niegdi vaxi, dokon spod 110.
Vipada to jako shitri na kup. Neni. Sios, że najcięższy przypad na tom le seznamu, protože spožuje úplně všechny problémy předchozích značek do jediné lav, sles, jako hlavní tanzid. Silný blok silikonu včetně dimetikon, amodimetikon, 30 a dalších, v některých variantách parabení. Metylizotiazolinon jako, konzervant. Synthétiqué, parfémisé novedenimi, allergeni. A4 munavik kvarterni amoniové slučeniny, takzvané kvati, které vlasí obalují, alpo do některých studí, mou draždi pokožku, a w długodobém horyzontu, zvyšují riziko kontaktní alergii. Kože zakerné na slovie profesionální v drogerii, saloni szampon, jaki používá kadeřnis na vinoradeš, ma specifické složení pro konkrétní typ vlasu. Saloni szampon na suše vlasy, obsahuje minimum tenzidu a maximum hydratantu, saloni szampon na masné vlasy ma aktivní složky pro regulaci mazu, sios proda laev es napizem profesionální, al dovnitř nasip tutež genericko zakladní směs jako u všech ostatních. Slovo profesjonalni není v Česku ani v Evropské unii regulováno. Kdokoliv o může napsat na laev. Otevři siosa první kote praští, že intenzivní silná vůně. To není známka kvality. To že vysoká koncentrace syntetikého parfému, kterou laboratorz naladila tak, aby zákazník při čekání zboží v drogerii reagoval pozitivně. Stejný parfém, který tě v obchodě okuzlí, ti pravděpodobně doma draždí pokožku. Pro ženy přes 50, které začaly mít problém s vypadávaním vlasu, že sios, obzvlášť rizikoví. Kvarterní amoniové slučeniny mohou ukspavat folikuli. Silikoni brani pruniku, pečující klatek. SLES, vysušuž, pokožku laví a oslabuž vlasový korinek. Místo aby vlazí pozilil, oslabí že ještě víc. A ty si myslíš, že máš přirozený výpadek věkem. Nemáš. Máš šampon, který situaci zhoršuje. Združení obraní spotřebitelů opakovaně upozorňuje, že fráz typu profesionální, saloni, dermatologiki testowano jsou v české drogerii často prázdné. Žádná autorita je nekontroluje. Výrobc může tvrdit téměř cokoliv, dokud to není prima lež složení. Vždy teď do kupelní. Vezmi do ruky každou laev šamponu, kterou máš. Pokud vidíš Head & Shoulders, Pantene, Garnier Fructis, L'Oréal Elsev, Schauma, Timotej nebo Sios, máš 7 důvodů k uklidu. Nečekej, až laev dojde. Vyhodzi, tvoř vlasy a pokožka hlaví ti za týden poděkují. A teď ta dobrá zpráva. Ne všechny šampony v české drogerii jsou stejné. Existují dvě značky, které dělají věci poktivě, mají transparentní složení, akceptovatelnou cenu a tvoj vlasy si je opravdu zaslouží. Druhý zachránc. Alverde, Nature Cosmetic, Z2M Drogerie. Konečně značka, která dělá to, ko Timotej ženom předstírá. Alverde je vlastně žada DM, certifikovaná podle mezinárodního standardu NATRU. Ta le certifikas není marketingový trik. Je to nezávislý certifika, který vyžaduje konkrétní procentuální zastoupení přírodních složek a explicitně zakazuje konkrétní syntetické přísady. Žádný silikon, žádný paraben, žádný SLS ani SLES, žádný metylisotiazolinon, žádné syntetické pižmo, žádný fenoxietanol nad povolené limity. Otoż laev Alverde a uvidíš něco neobvyklého. Místo seznamu chemikálí nadeš rostlinné extrakty, glucosidy ze kokosu jako žemné tenzidy, bioolej, pravé esenciální olej, sena kolem 80 až 110 korun za laev. Tedy levnější než Pantene, levnější než Elsev, levnější než Sios, a přitom obsahově nesrovnatelně čistší. Otevři laev a ucítíš jemnou vůni, která je opravdu ze bylinek nebo citrusu, ne ze syntetické laboratorze. Pěna je menší, protože glucosidy z kokosu nepění tak agresivně jako SLS, není to vada. Je to důkaz, že tam SLS opravdu není. Zvyk na bohatu pieniu, sis vypěstoval z reklam, ne zapotřebí vlastních vlasů. Pro ženis, citlivou pokožku laví, atopickým ekzemem, lupenku nebo seboroickou dermatitidu, že Alverde uleva. Pro maminky kožící děti dvojnásobná. Pro seniory s tankými vlasy a citlivou pokožku trojnásobná. Vlasy se nezačnou mastit rychleji, jak se po prvním přechodu může zdát, pokožka žen potřebuje partii dnu, aby přestala kompenzovat agresivní vysušování předchozích šamponů. Po 2 až 3 týdnech se mazová produkce stabilizuje a ty zjistíš, že si vlasy nemusíš mít obden. Stačí 1 až 2krát týdně. Ko dělá Alverde výjimečnou, že transparentnost. DM zveřejňuje na webu plné složení každé varianty. Žádné triky, žádné skryté parfémy, žádné nedeklarované konzervanty. První zachránc. Číslo 1. Weleda. Tol, že značka, která definiuje, ko znamená skutečně přírodní vlasová péč. Weleda byla založena v roce 1920 a ve Švýcarsku Rudolfem Steinerem a Itu Wegmanovu, stole zkušeností. Stole důsledné prác s rostlinami.
sto lebeszemicki skratek. V. Czesku Jinajdesz VDM, V. Rosmanu, V. Tetier, ale taki V. Lekarnasz, a specjalizowanik obchodesz, se zdravu vijivu, posele republis. Laev Veleda Champon, stoi 250 h 350 Corin, pod le varianti, Ano, je to drashi než drogeriowe champoni. Al spočite isito. Laev Veleda vistaci stenie dluo jako jakakoliv drogeriowa laev, protojeji potrebujesz miń. Neni redzena chemii, także koncentra spetuitik latek, je vichy. Otoch Laev Veleda a uvidish, jak ma vipada čiste složení. Voda, glucosidi Z, kokozu nebo, kukrove repi, bio rostline extracti, Z certifikovanich farem, prave essentialni olej, prirodni konservanti, na basi alkoholu, nebo kyselini benzove, żadni SLS, żadni SLS, żadni silicon, żadni paraben, żadni synthétiski parfum, natru certificas, UEBT certificas, cruelty free certificas, żadne testowani na zwiratek. Otevri Laev Veleda avena sativa, pro sitlivu pokoszku hlavi, a usitish jemnu ovesnu vuni. Neni to synthetika vuniez laborators. Je to skuteczny ekstrakt OFSA Z certifikovanik poli. Progeni v menopause, które trpi stratu vlasu, ma Veleda variantus rosmarinem, która mirnie podporu prokrveni pokoszki. Prodeti existu variantas nekti, którą pediatriści dermatologowie w Europie bieżnie doporučují i pro sitlivu kojenecku pokoszku. Pro masne vlasi variantas szalwiej. Pro susze vlasi variantas prosem. Każda varianta ma smysluplne aktywni slożki, neżą marketingowi obrazek. Kodiela Veleda jedineczno, że etika a powód. Spoleczność prowozu własni biodynamickie farmi w Niemieku, we Szwajcarsku a we Francji. Wipresnie, odkud że i rostlini pochazei. Sprawiedliwi obszodneni slogan, alo wieritelni fakt. 300 korun se zda odnie oproti 80 korunowe szauma. Ale szauma ti vlasi zniczy, podrażdzi pokoszku, wstreba se do ciela a zatiži organizmus. Veleda ti vlasi uzdrawi, pokoszku sklidni, do ciela ne puści szkodliwini a navíc że dlouhodobě potrebujesz miń. Skuteczna se nalav szauma, że wisi než se nalav Veleda. Dżędzi platisz w neprimej mień. We zdrawi, w czas. W dalszych produktek, które musisz kupować na oprawu szkod. A że to. 7 szamponu, które byście mieli wiodi, 2 znaczki, które si zasłuży wasz peniz. Prawda, że jedno dusza? Ne wszekni szamponisz ustene. Niektóre law wypadají krasnie, ale wnitr niczy wasze vlasi. Žine, menie okazale, wam skutecznie dají to, ko slibují. Tetmat wirus znalost, którą żadna drożerie w reklamie nie rekne. Pošlet tol video, kamarads, sestre, mamins, babicze, vlasi, ne rostu znowu rikl. Pokoszkach lawi, si pamatu każdu agresywni chemikali. Kodielat dne, urtue, jak budu wasze vlasi wypada za piele. Pokud vaten rozbor zojal, klikniete na palek na oru, prilaste se kodbieru a zapniete si zvonek. Pripravujem rozbory zubnych past, sproszowych żelu, dieckie kosmetiki a deodorantu. Diekudzi oprawdu mot, że ste sledowali aż do kons. Buďte ostražití, štet složení a mějte se krásně.